Takže já vás vítám u tady po na další době, ne? Ale vítám vás tady na streamu. Snad se vám ten stream bude líbit. Ale ještě něco. Za prvý se tady zapnu chat. A první, co udělám, tak je, že zapnu jednu takovou hru a ano, je to CSGO, snad se vám bude stream z CSK líbit a no nic, jdeme na to. Dáme si tady hru kompet. Tady jsou vybraný mapy už rovnou. Nemám nějak jako moc skiny, ale mám tady flashback, který se mi hodně líbí. Takže teďka s hrou z téhle. Když se mi teda střílí, jsem 4 a 4. Jsem 4 a 1. Se to taky dá. Tak jo. Strašně jsem se dlouho těšil na tenhle stream z CSK. Tak jo, 9 hráčů se tam připojím. Tak a jdeme hrát. Poždění by mělo být nějakých 10 sekund podle mě. Takže... No, nějak tak. Tak, jdeme na to. Jsem tady... Vedle zapnutý chat, takže jenom má uvidím na chat, budu má číst. Stream tady mám zapnutý, takže uvidím, jak to běží, takže mi nepište, jestli se uloví nebo tak. No, ale jestli budou, tak můžete psát, protože já to uvidím, ale jestli nebudou, tak mi to nepište. Protože je to ztráta času. A myš vypadá, že by mohla být v pohodě. Takže... Wow. Tak. Já jsem... A jo, hlava. Ne! Sakra. Já jsem lagy. Vidím, že jsou lagy. Mhm. Teprve vidíte to s tím makačkem, že? To asi nebude dobrý. Koní se mi tady moc nelaguje, laguje se mi tady jenom ten stream. Takže... Ale snad aspoň trochu se na to pojedat koukat. O, to je Dragon Lore? Vážně. Hello guys. OK, tak jdem Bčko. Jsem žlutý, OK. Jej, lak, dobrý. Jsou tam. B, mám B. Cože? Be backstep. Ach jo, to se hodně laguje, že? Tak
Si něco budem teďka kupovat. Drop me please. Taky asi nemáte, že? Ještě mám teda, ještě mám skin na tech, devítku. Takový normální. Teď to mi ubralo docela dost. Okay. Hele, tak po tomhle kompetu dám stream stran z Minecraftu, protože jak vidím, tak se to hodně laguje a já to nechci. Hodně se to laguje. Ten týpek má... Co to má? Jo, má bizon. A tam žil Dragon Lord, ne? Nebo Sandový? Nebo to nevím. Kurva. Too short. No a ti jdou ze shortu, kámo, nejspíš. Jsou strašně jak, já to nemůžu ukončit, já nechci dostat bán. Ach jo, to prohrám. No, hezký skin, kámo. Mám si tady toho kluka, protože ten to je hezky. Jdem, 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 jdem. Jasný, ten týpek s bombou tam jde jako první. Proč ne? O. Ach jo. Hele, lidi nejsou normální, tam nejsou lidi, jsou kukuti. Wow.
Arkham City. To jsou velký levě, já nevím proč. Asi je to moc těžká hra na to, já nevím. Tady mám nervy a už chci, aby jsme to prohráli. Si tady jenom nadávají, stejně všichni umírají. Vždycky vydržím nejdýl. Si z nich dám nejvíc killů. Kokos. No to ne, ale no, asi jo. Nice. OK, kámo. Oni mě chcou vyhodit jenom za to, že jsme to vyhráli. OK, no. To jsou... a mám denban. OK, tak vypínáme CS, skládám na Minecraft. S tím problém úplně nemám. OK, no. Jsem nechtěl úplně dobře. Takže všechno v pohodě. OK, tak zapneme Minecraft. Takže proč ne, že? A přepnu to na scénu Minecraftu. Sám koukám, mluvím, že bude... No víte, co já to jdu dole. Tak. Tak. Rád. Tak.
A hele, já bych šel i na single. Co je na to? Pojď na single. Za chvilku by se to mělo odseknout, jo? Teď chvilku, než se to přepne do modu Minecraft, tak se to bude chvilku sekat, no. Tak. A ten skeleton tam, vážně? Ne, tak kámo, kvůli tobě jsem... Ty pavouci. Hej, já potřebuji teď pavouky na luk, já se chci udělat luk totiž. Voda. Tak. Mám dva stringy, tam určitě taky něco budu mít. Kam... To hodně, hodně upadá. Co tady dělá? To se padej do vody. No, a už se to odsekává. Dobrý. Za chvilku by to mělo jet v pohodě. Ty jo. Měl jsem teda připravený CSko, ale CSko to asi nebude. A... Místo toho... Místo toho dám asi single. To bude jaký namíchaný, no. Prýmě. Tak. Já jsem zapomněl, že... Já pořád chodím tam, že tam mám tu truhlu. Jsme tady string. Takže se tady vemme. A to co? Špeta nějaký. Mám, ale ty ještě nepotřebuji. Jenom jsem si prostě chtěl udělat luk. No. Hop. Tak. Ty dveře tady. Ne. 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 Ach jo. Tak má, no. Abych to možná udělal z toho světlýho dřeva. Protože to... To by mohlo jít líp. Hlavně by, jo. Já mám to z toho světlýho dřeva. To je hezký. Světlý dřevo je vždy hezký, takže to uděláme světlýho dřeva. No, to dřevo jsem, to dřevěný. Tak. Ale jo, docela se nám povedlo. Všechno tady. Ale potřebujeme si nakopat to dřevo, takže. Takže jdeme tam. TNTčko, to je jen tak se uklidím. Na to asi se zabije, nemělo by. A jenom máme ještě docela dost, takže... Jo, teď, ale no, i když už bych ho moc neměl plítvat, protože... Jo, zase budu potřebovat zase hodně, že jo? Jako do všeho investovat železo, takže prostě musíme si najmout nějaký... Cigány na to, aby nám postavili něco, nějaký lepší dům, že jo?
Tady už by teďka měli být správně jenom. A tady, jak to tady všechno vykácíme, tak bychom si tady mohli udělat třeba něco ještě, nějaký úplně něco megozního. Prostě bych tady udělal. Co megozního? Hrad bych tady udělal. Ne, hrad je moc, ale tak. Říkaj, že to je krypostrom, ne dobrý. To jsou jenom spojený dva stromy, tak to je pohodě. Nesnáším krypostromy, protože tam se musí líst strašně do všeho. Možná bych jako udělal tu. Možná bych udělal tu. Jak se tomu říká? No ta šachovnice. To je divný. Buď se to laglo, nebo nevím, protože se tam pořád ukazuje ten náhled. Takže nic hezko teda dneska nebude, ne? Ale už jsem asi zjistil, jak nahrávat videa, takže mě napište. Ale teďka vážně, jako jestli to fakt chcete, abych. Ale tak takhle, já to asi budu natáčet tohle. Tohle asi bude poslední díl streamu ze singleplayeru. Nebo nevím, ale jako... Možná by bylo lepší, kdybych to natáčel, ne? Taky. Asi jo. Co se to tady nebudu? Říkal jsem si, že bych to vysadil, ale... Tam chci udělat nějaký ty zahraje, nebo tak, to pak ukázím. Jo. Na to. Hop. Bože, na to jsem úplně zapomněl. Tak to bude velký. Tak to bude těžké. Tam bude tolik hlíny, jo. Že v Minecraftu nefunguje gravitace, to jo. Hoda. Tam bych to asi teďka postavil. Ne. No tak tohle bylo špatné. Chtěl jsem to. Hoda. Tak. Hoda. Hop. Dáme shod. Tak jo. Tak to tady zatím nechám, abych měl nad čem stát. Ale vila to bude hezká zase. Možná. Ale jo, bude.
tak to ne. To ne. Tak. To postavím zase dole, no. S tím problém nemám. Sbíráme tady trochu té hlíny, protože je to fakt hezký. Tak, a to za chvilku. Perix, please, čau, nejde ti vidět MC. Kamo, já vím, ale já nechápu proč. Mě to tady ukazuje, že... Hele, tak chvilku počkej, já jenom zkusím restartovat stream. Hnedka bude nový stream, neboj. Chvilku počkej. Tak. Ježíši Maria. Hej. Kámo, teď se ti oblouvám, já jsem nepřepnul totiž scénu na Minecraft. Já jsem... Ach jo. Ale oni z Závratního si nepřišel. Jako jenom jsme teďkom s... Teďkom stavíme tu zem do vily a káceli jsme stromy, jinak nic Závratního jsme nedělali, takže aspoň tak. A hnedka jenom... Tak. Už by to za chvilku mělo být vidět. Snad. Co s tím je? Jo? Tak. Zem máme. A... Tak, už je to v pohodě. O, jenom jsme tady teďka dělali tuhle zem a... Jinak nic převratného. Takže bych se mohl jít vyspat, že? Jsou blízko monstra, ok guys. Tak pojďte vy svině. Tak. Prostě, to je asi všechno. Jinak vítám tě na mém kanále. Myslím, že jsi i novej. U těch skeletonů tady. Skelovní rojení. Jo, jinak ještě jednou to řeknu klidně, ale když tady tenhle ten stream, tenhle, nebo jakýkoliv, jo, to je fakt jedno, ale prostě jakýkoliv stream, nasdílíte tak, že nejmín 4 lidi budou psát do chatu, nejmín 4 lidi, abych viděl, že jsou nějak aktivní a tak, tak udělám soutěž o moderátora, jinak ne. Jen tak pro info. Sakra.
Takže, jestli chceš, tak chceš kam to nazděj kámošu nebo tak, jestli ještě seš tá. A pak. Pak možná vyhraš moderátora. Nebo ne. To, kdo ví. Tak. Čuzelky, nesu vám snídaně, nebo už vlastně oběd, no snídaně. Takže, tak. Tobě to dám, to bude hodně, to bude taky hodně. Ještě. Tak, pohoda. Padně ta. Ne? Padni. Ne? Co děláte? Aha. OK, tak vás musím zabít pro maso, no. Jste svině. Asi jsem vás tam mohl na ten. Tak. Tak, pohoda. Bych za, možná něco ještě, ale mám dost surovin, teďka mám fakt mnoho hodně surovin. A něco bych šel dělat toho do, k tomu přístavu, nebo přístavu. To je moc přístav, ale jen takové jako pro lodě nějak. Chtěl by to vlka, už mám dost kostí, já by to chtěl psa. Nevím, co tady upřímně mám takhle nějak udělat. Udělám tady vyhlídkovou plošinu. Tak. Vyhlídková plošina. A vlastně bych tady mohl udělat nějaký rovnou ty lodě, že? Hop. Tři. Tak. To zatím bude stačit. Jedna mi uplavala. Zatím tady bych chtěl udělat maják, to je úplně strašně super místo pro maják. Vlastně bychom rovnou mohli vyjet na průzkum, tam byl třeba nějaký voda, takže na ten ostrov, kde jsme se teda spawnili. Myslím, jo, já tam pro tu doplavu. Up. No, tak se fakt skočil, tyjo. Perix Place. Ještě se pak můžeme podívat tam na tu. Ty jo, lol. Vy jste šmejdi. Z toho mám vlastně i černý barvy, bože. Jste mě rozbili loď. Co teď mám dělat? OK, no. Musím se vykraftit novou. Jste šmejdi. Já to tady tak se na to podívat, co tady tak, jestli něco přibylo. Asi ne, ne. Pravda, zase. A tamhle ještě ostrov. A tady, jej, co to chci, sugarcane nechci. Sugarcaneovou farmu si ještě musím pak udělat nějakou velkou. To vlastně roste to jenom na písku, nebo jak, já už nevím teď.
Měl jsem asi 20 masa, už mám jenom dvě, jo. Tak pro info. Dneska jsme začínali nějak z pěti, no. Takový žrout. Tamhle další ostrov. Ale tady je hodně ostrovů. Tam to vypadá jako hodně pěti ostrovek. Okay. Takže tady nic není. Chce jich říct. Hej, no tak jdem tam na ten ostrov. Tam. Jedem. To bylo on? Co to jede? Jeden velký, nevím. Jen takhle se kouknu jako kolem, jestli to tady tak může být. Tady nic, tady jen písečná hrouda, ok. Tady se šukrkej, ne? Ok. Ne? Málem mi to, ale mi uplavala loď. Taková výprava tady dneska. To je dobrý pití. To je asi taky nic moc není, že? Ale to tady je takový hezký. Sugarcane. Sugarcane se mi teďka hodí, co nejvíc sugarcane. Čím víc sugarcane, tím líp. Ne, jak to? Jsem si sebou vzal ten. Hop. Já 4. Tak. Hop. Tak. A můžem si začít dělat farmu na sugarcane. Tak, tam doplem rychle. Už nabírám rychlost a měl bych se otočit, protože já měřím přímo na ostrov. Kéno. Stačím, když je ta ruka tak hnutá. Ne, skvidi. Tak. Bez ničítelo, tak jako... Tyjo, tady jich je. Propulujeme mezi nima, ale jako fakt těsně. Dobrý den, jsme zpátky. Brm. Tak. Ne. Tak to mi uplaveno, nevadí. Sujeme novou. To jenom chtěl zjistit, kde udělat tu sugarcaneovou farmu. A tam je vlastně ještě jeden ostrov, kam jsem se chtěl kouknout. Sugarcane jde pokládat na trávu, asi ne, že? Takže jenom na písek, ok. Ok. Musím vyspat. Se nám bude hodit. Vlastně můžeme si psat jenom tam time set day, že? Nebo time set tisíc, ale...
Ja, jag kommer inte att säga något. Tack. Sitter du ještě na tyši trochu písku? Předem se nám bude hodit. Se písku bude stačit. Tak a tady jdu dělat teďkom z tu farmu asi. Tak, tady máme šukrkejny. Protože to tady nejde stavit. Jo, jasný, to potřebuje být jenom úvody. Okay. Jo, jde to i na trávu. OK. Dobrý vědět. Tak. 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 Ještě vlastně už jsem. Jo, a máme nějakou tu bambusovou farmu. Tady bych si vysázel strom. Takže. Jeden strom bych chtěl celka. Tak. Takže tam bych šel do časem a třeba jako sem. Třetí třeba jako sem. No tak, je to pohoda. Jdu si pro loďku a jdeme tam na ten ostrov vzdálený. Už mám ale málo jídla. Se vrátím a musím dát pít další, no. Tak. Čekala si ta loďka je tady. Myslím se, že uplavila daleko. Oooo, úplně jako jump. Tak. Šiši Maria. Ach jú, už tady zavazíš. Ach jo. Tady udělám nějaký jako schody. Schody jako nějaký. To bylo líp dosažitelný. Tak. Ne. Teď to nechci. No to jedno. Tak. No to chci. Jdeme se vykraftit další. Ono můžeme vykraftit. Tak. Tak. Jeden kraft je vždy u sebe. A jdem. Skáková proskoumávačka spíš. Squid.
jsem dala už pozor. Bych na mě moc koukal do toho chatu a spíš se tady věnovat, se jich pomoře. Co tam nic nepíšete? Ne, ne, jste do mě dobrý. Další šukrkej, ne, se hodí. Sakr. Tady jsou prasata. Ty prasečí ostrav. Okej. Okay. Nebudu šít prasatka. Prasatka. Prasatka, ježišimare. Už mluvím jako stravák. Tohle si už nic moc, že? Okej, okay, tak se otáčíme, stejně už nemáme moc jídla. Ty se neukazuje hunger bar, když jede. Jedu. Nevím. Tady prosvištím. Je dobrý, že ty ledičky jsou tak rychlý. Tak. Tak. Tady mám ten sugar cane. A jdu to tady trochu prozkoumat. Jestli tady vůbec něco je. Ne. Mám se dobrý. Tak jdem. Jdem už. Dám. Právě sleduje jeden. Jak to? Jo, projedem si to tady pod baráčkem. Počkat, co dělám? Že tam mám tu sugarcane farmu. To neprojedu, kámo, že? To neprojedu. Ok. Hej, tady bych mohl taky udělat přístav. A to je dobrý nápad. Tak. Tady zábranu. Sugarcane farma. Tak. Tady teď jsem kam můžu dokladat. Tohle. Tak. Takový menší. Tam čí přístav. Jo, když pojedu nějak z té strany, tak abych ho úplně takhle neobjížděl, tak jenom zajedu takhle sem, tady nechám loď a jdu. Mám to ještě blízko. Co mečíte pořád? 6 čukr. OK. To byla velká sugarcaneová farma. Ok. Chtěl jsem vědět, jak dlouho natáčíme. To se... Neuvidím, že... OK. Čet. Ne, já nechci zapnout CS-ko, bože můj. Já jsem uměl zapnout CS-ko.
tak tady ano. A po tomhle streamu můžete čekat, že že budu ještě natáčet video, takže možná vyjde video ještě. Nevím sice z čeho, ale asi vyjde. OK. Natáčíme 50 minut, to už asi bude stačit. Jo. Proč dávám F11? Ach jo. Jsem pokadil celý konec streamu. To se taky může hodit. Kde to je? Jsem ztratil obraz, dobrý. OK. Takže jo, já bych se pro dnešek s vámi...